Takže v tom té dnešní části bychom se podívali na veřejný prostor očima návštěvníka, který vchází do města. Jsme na prvním místě, odbočujeme ze silnice 1/13 od Karlových Varů a vcházíme teda do města Klášterec nad Ohří. Nevypadá to, že bychom vítali návštěvníka těmi hodnotami, které tady máme. Ať je to město porcelánu, památková zóna a cokoliv si vzpomenete. Čili ten vstupní prostor, který máme k dispozici, bez pochyby potřebuje do budoucna nějaké úpravy. Budeme tady mít externí investice, jednak se dřív nebo později něco změní na tom dopravním příjezdu. V tom případě budeme sledovat, aby ty parametry byly správné. Ta benzínová pumpa by mohla vypadat taky lépe. Takže měli bychom si ohlídat, aby ten budoucí vzhled byl zajímavější, než co dneska je. A měli bychom podchytit a ochránit věci, které jsou pro ten prostor určující. Určující je ten nádherný dub. A já pokaždý, a teď mi tady nahrává to auto, vždycky trnu, když pod tím autem, pod tím dubem parkují autobusy, auta a tak dále. Čili celý ten prostor chce bez pochyby ochránit. Další věc, která souvisí s tím charizmatem celého našeho města, je ten jedinečný výhled, který máme do Našumnou a do údolí Ohře. Bez pochyby to lze pročistit, bez pochyby to lze lépe připravit a zase včas zakalkulovat a prokreslit ty okolnosti, které souvisí s tím, že se dřív nebo později ty prostor sadů upraví pro to rezidenční bydlení pravděpodobně v rodinných domcích. Takže dneska se doví návštěvník Klášterce, v kolik hodin je otevřená benzínka, kolik stojí benzín a tam se to mění, že? A jinak se tady nedoví nic. Čili pravděpodobně protáhnout světlo dál, protáhnout chodníky dál, a navodit nějaké zajímavé místo, a já bych ho hrozně rád viděl někde kolem toho dubu, kde teda jak návštěvník, tak cyklista, tak pěší si zase spojí ty jedinečné přírodní pohledy a dokáže si je dát do jednoho společného obrazu. Samozřejmě, že bychom si měli ohlídat i takové ty ostatní detaily, na které neustále upozorňuju. To znamená schopnost takové té náletové zeleně, aby byla buď totálně přírodní, nebo totálně upravená. Všechno ostatní potom vypadá ne tak reprezentativně, jak bychom si pro město Klášterec představovali. Samozřejmě, kdybych ty věci zadával nebo dál komentoval, tak se s tím územím dá pracovat už dopředu. Už minule jsme mluvili o těch solitárních stromech, zde je další příležitost. Máme teda tady, opakuju se, ten nádherný dub a celá ta zeleň, která izoluje tu benzinovou pumpu od toho prostoru do města, si bez pochyby zaslouží další ten nádherný solitární strom, který tady bude někdo za 300 let objevovat. A dovedl bych si představit, že by ta trojice, která by ten prostor zase nějakým způsobem do budoucna vymezovala, by ukazovala na ten vjezd a na ten vstup do té budoucí rezidenční zóny. Tak asi tolik tady k tomu prostoru. Takže jsme na druhém místě na vjezdu do Klášterce a tady je vidět ten kontrast, takže možná to dáme za sebou ty dva obrazy. Takhle to je správně. Ano, vjíždíme do města a vidíme tu noblesu, čili ten přechod mezi tou přírodní složkou a tím městem je náhlý a naprosto dokonalý. S jednou drobnou výjimkou, a to je, dřív nebo později to křížení zkrátka musí být mimourovňové. Ty prostorové poměry tady na to jsou, nevím kdy, nevím jak. V každém případě ten vjezd do města a to propojení mezi zámkem, zahradou a lázněma musíme mít takhle přes. Když potom bychom si hledali ještě hodně do budoucna zajímavé motivy na veřejný prostor, tak dneska zjišťujeme, že výhledy z mostu do krajiny jsou
unikátní, jedinečné, takže už se nám objevují v republice mosty, které mají takovou věžičku, takový 4 stupínky, takový oblouček a ten výhled a zprostředkují ten unikátní výhled, který si potom ten návštěvník může užít. V našem případě je to samozřejmě výhled, no nebudu tam chodit, výhled na zámek, každý ví, výhled na to panorama Krušných hor a Dopovských hor taky správně a nesmíme zapomenout na ty zimní kry, které jsou tady charismatické. Takže prosím, mimo úrovňově, jinak bez komentáře, takhle bude vypadat jednoho krásného dne jako dneska vstupy do města. Tak jsme teda na třetím vstupu do města, tentokrát já tomu říkám zadní cesta od Kadaně. Tušíme Klášterec Kadaň, jak to spolu krásně hraje a jak se zase mám opakovat. Tak zase máme tady nádherný přírodní panorama. Říkáme, že jsme město porcelánu, když budete vyjíždět, tak to nepoznáme. Až takhle, když se nakloníte a nebudete dávat pozor na silnici, tak poznáte, že tam je porcelánka. Takže měl by tady být zase ten symbol. Zastávka autobusu by si potřeboval dělat jinak. A máme tady i ty periferní znaky, které jinak to město nemá a je třeba o nich mluvit a včas je odstraňovat. Vůbec nechci zpochybňovat podnikání, ať si tady dělá každý, co chce. A když potom uděláme detailní záběry, jak vypadá celá ta hra na to oplocení a dáme ji do kontrastu, jak s tím symbolem města, to znamená s těma porcelánkama, tak z toho rezidenční čtvrtí, tak vidíte, že celé tady to území zkrátka tahá za kratší konec a je legitimní ty věci odstranit. Zase můžeme pracovat s přírodní zelení, vůbec nemusíme nikoho nutit do toho, aby stavěl drahé ploty, které by se blízkaly zlatem. Těch ohrad je tady několik. Když potom půjdeme ještě o kousíček výš, tak tam zase narazíme na ohradu. Já ani nevím, co je zatím. Ani nevím, jestli tam ty ohrady musí být. A celé to území zase nabízí i pro ty obyvatele, které tady jsou, i pro ty návštěvníky zastavení a zase teda průhled do té krajiny. Tady si myslím, že pokud by to jenom trošku šlo, že by se měl jaksi zpřístupnit celý ten terén, který tady stoupá nahoru, umožnit tam odsaď jedinečný výhled na město, jedinečný výhled na údolí řeky a stačí možná jenom jaksi přátelsky připravit to prostředí takové, aby bylo prostupné a aby nevypadalo jako taková zbytečná hradba zeleně, neboť tady jiný důvod, proč by se ta zeleně nemohla upravit, tady legislativní zkrátka není. Takže zase si dovedu představit, že to celé uchopíme. Pravděpodobně ta svítidla té vlečky už tady nikdo nepotřebuje a tak dále. Čili v klidu, bez emocí by se ty věci daly upravit. Kdybyste zadali jakékoliv studentovi, nechci říkat architektury, ale jakékoliv konstrukčního stavebnictví, aby se podíval tady na to přemostění zelené, jestli to je horkovod, já nevím, co tam vede, taky by to mohlo být zajímavější. Takže sečtěte si prosím pěkně ty ohrady, sečtěte si tu zastávku autobusu, sečtěte si ten zelený plynovod, vemte si k tomu ta oplocení, vemte si tady ty zryzivělé zbytečné sloupy, ohrady a dejte si to do toho kontrastu s těma nádherama, který máme k dispozici a nemusím víc napovídat. Děkuju. Takže tady jenom krátké zastavení. To není tak stejný příjezd jako od Karlových Varů, ale jsme na lávce od Rašovic. Zase přicházíme tím, že návštěvník přijde lávku, zase přicházíme o ten moment překvapení a o tu prezentaci toho města. Bez pochyby se ten prostor upravit dá, už jenom protože tady ta auta parkují, tak asi mají důvod. To, co je před náma, je městská džungle, orná půda podle katastru nemovitostí, v nejvyšší třídě ochrany podle zákona o ochraně půdy. Dneska zarostla už 4-5metrovým náletem javorů a dalších tady těch
invazivních rostlin, takže pravděpodobně i ve spojení s územním plánem bychom zkusili celé to území přehodnotit, dát ho třeba na ty zahrádky, uvolnit ho, upravit ho, aby to krásné spojení těch hor, když si potom půjdeme do prostřed lávky, té řeky, tak aby tomu odpovídal i tento vstup do města, je to zapotřebí. Děkuju. Přesně říká to, co chceme, o čem tady mluvíme. Tady to je místo, kde je to spíš na nás, abychom iniciovali řešení. Celý rozvoj Koreji a ZKL je a celého území odvislí od toho, že nám tady nemůže padat ta doprava takhle rychle jako tady ten kamion. Musí tady být to levé odbočení a potřebujeme tady někde udělat nějaký kruhový objezd, který zpomalí tu dopravu, zmenší ten hluk a umožní rozvoj. Jinak ty hlavní příjezdy do města počítejte s tím, že dřív nebo později se udělá silniční obchvat a pak by se tady ten prostor dal významně humanizovat. Mimo téma veřejného prostoru bez pochyby ten prostor, to území ZKL má potenciál budoucího rozvoje, možná i městského, ale musí tady odpadnout tady to neuvěřitelné zatížení, které je. Čili kruhový objezd na nás, uděláme, řekneme A, a to B, C a další kroky už by si potom ta společnost měla vytvořit sama. Tolik asi tady k tomu vstupu. Jestli můžu závěr, tak ještě bychom měli na Petlerskou, kde je poslední věc do města, ale protože tam je nic nenapadá, tak tam nejedeme a končíme a děkuju.